Dnes lidi, já jsem udělal Sek a vítám vás nového videa z memoriálu československých parašutistů. Při tomhle memoriálu šlo o to, aby jsme šli 70 km do určitého časového limitu, což bylo 16 hodin, a aby jsme začali úplně od začátku. Tak se podíváme hnedka od rána, když jsme se ráno probudili. Dobré ráno, páni a dámové, je to tady, den D, dneska vycházíme. Před chvílou jsme stávali, jsme po snídani a teď už tady balíme věci. Háza už batoh skoro plnej. Já to tady mám vytelený ještě na gauči. Podíváme se, jak pokračuje Vojtí. Tak. Vojtí už hromadí celý svůj batoh. Takže jo, za chvilku jsme ready. Jediný člen výpravy nám chybí Zdenda, který se klasicky opozdil. Tak počkáme, jak přijde, budeme přesun na náměstí, do koupení nějaký svačiny a budeme pokračovat dál. Musím uznat, že jsme ráno vypadali docela čerstvě, na to, že samozřejmě 4 kluci, vidíme se občas po delší době a když se sejdeme, tak jsme si nemohli odpustit večerní procházku na 3 škopky. Samozřejmě padlo jich o trochu víc a Zdenda právě proto zaspal, takže teď tady budeme půlku vida čekat na Zdendu, ale musím uznat, že fakt jako se zbudil docela čerstvý, takže docela pohoda nakonec. Přesunuli jsme se ven, stále nám chybí jeden člen výpravy, trochu nám zaspal, trochu nestíhá, ale nevadí, počkáme na něj. A přesuneme se na to náměstí, dokud ještě poslední zásoby a vyrážíme. Tam vzadu přichází poslední opozdělec, trochu nestíhal, ale nevadí, už je tady. Už konečně v kompletní sestavě, budeme vyrážet na město, dokupit poslední zásobičky, jak jsem říkal. Teď z města se ozveme, teď se ještě pokecáme, dáme poslední poradu. A půjde se na to. Takže zatím a uvidíme se později. No, na náměstí jde se ještě do THC minimaraketu dokoupit, co potřebujeme, a jede se. Tady jenom musím dodat, že tohle nebyl náš první pochod, ale už náš 4. Takže po ránu samozřejmě srandičky, vtípečky, jak to jsme pohodička, ujdeme to na pohodu, děláme si časový rekord, čím spádem náš časový rekord téhle doby byl nějaký 14,5 hodiny na to celý ujít. Jo, bylo to vtipný, bylo to fajn. Užívali jsme si to krásný ráno, že prostě bylo hezký počasí a vycházelo nám to prostě, jak jsme jen potřebovali, cesta, pohoda, nádhera. Uvidíte později, jak se začalo zvrtávat a jaký problémy začaly nastávat. Momentálně jsme na stanovišti, který budeme vycházet. Za chvíli nás zavolají naší skupinu, náš výsledek November. A ozvu sám až potom, protože vevnitř se může natáčet a jim fotit. Takže až vylezeme ven, tak se ozvu, až projdeme touhletou bránou. Co říct? My to dojdeme. Tady ty, to nedojdou. I ten, co je za mnou. Ale my. Cesta je cíl. A cíl je cesta. A tady přesně se pamatujte, co nám Michal řekl. Pamatujte si jeho slova, uvidíme později. Zde vidíte naše první stanoviště, kde jsme zkoukli informační video, kam jdeme, kudy jdeme, jak se jde, jakou máme misi. Následně jsme si přibrali falešné peníze, vojenskou mapu, falešné doklady, jídelní lístky a mohlo se vyrazit. Největší vliv na něho mají zaručená zpráva. Sledujte prodejce denního tisku. Identifikujte se jejím postálí šátkem uvázaným kolem levého zápěstí. Následně pokynu uvedeného prodejce vědět. Beru, zde Libuše, zprávu jsem obdržel, konec. Tak jo, doufám, že toto video bylo vidět. Odvysílali jsme zprávu do Londýna. Mike to teda několikrát skurvil, ale podařilo se nám to. Dostali jsme teda zprávu, že máme vyrazit do Kladrub nad Labem. Kladrub nad Labem. Vycházíme, kde jsme? Z Lázní u Hraněč. A autobusem jsme jeli teda z těch Pardubic. No, takže uvidíme, kam nás potom pošlou z Kladrub. Uvidíme, co budeme dělat tam. Musíme se schovávat, protože tady přijezdí i policie, jakože fiktivní policie. Musíme se schovávat, nesmí nás najít. Dostali jsme, jak jsem vám ukazoval, nějaký peníze falešný. Dostali jsme mapu, dostali jsme zprávy, co máme řídit, takže se na to zvládneme dokonce dojít. Máme vyplněný falešný doklady, takže budu se zdívat cestou. Zatím čus. Je fakt, že babička to jako vykládala, co
Reálně 2,5 kiláku za náma, cítí si čerství, svítí sluníčko, je hezky. Docela spokojenost. Zdravíme, kde jste? V logisku. Takže začal ještě docela v pohodě, uvidíme později. První kiláky v pohodě, uvidíme na 10., 20., 30., 40., 50., 60. a na 70. A už to bude asi úplně krizový. Tak jo, se dá po cestě. Zatím čus. 10. kilometr za náma, zbývá 60, zatím má dobrá, energie ještě dost, tak uvidíme potom. Uvidíme se za chvíli, budeme v Kladrubech, zatím čus. Tak momentálně jsme potkali další členy výpravy, kteří šli nám naproti, zdrhali zpátky, jelikož potkali první německé hlídky. Tak to jdeme zjistit a zkontrolovat, jestli fakt jsou nebo nejsou. Jestli jo, tak se vám ozvu a uvidíte. Blbej pocit, před náma je asi hlídka teda, no. Už tam zaparkovaná motorečka. Ne, to uplatíme, když tak. Jo. Je tam hlídka, no, bohužel. Neobejdem to. Tak a je to tady. První vojenská kontrola, která nás postihla. Samozřejmě hnedka první z vojáků si ze mě začal dělat prdel, že jsem žena, kvůli tomu, jakou mám Máňu na palici. Jo, tak to je, ale kontrola se vtipná, fajn a pak se pokračovalo. Budeme oddělovat ženy a muže, mohli bychom. Tak pojďte. Muži tady u řady, ženy tam u řady. Počkat, tak máte připravili všichni. Kde jste to vzal? Potravinové lístky. Nemáme. Taky potřebovali, tady bloudíme už týden, tyjo. Potravinové lístky máte taky? Máme. Dobře. Pane kolego, podívejte se na to. A ty doklady ještě, jo, doklady tady mám. Co studujete? Máte někdo ještě peníze, mapy, potravinové lístky? Bohužel bez Tady peněz. slečně jsem říkal, že budou tamhle, jo? A sakra. Vy jste s kým jdete na procházku sám? Tady s klukama. A tady pán jde s kým? Jo, se slečnou vlastně. Chudák slečna bude vdova. Paní, no, paní bude vdova. Čím se živíte? Já jsem tam napsal ano, protože to je moc dlouhý, je to Muž? technik ve výrobě. Jste si jistý? Ano. Správně. Pokračujte. Děkujeme. Díky pánové. Jste kontrolovaný? Ano, tady od kolegy. Tak pokračujte. Děkujeme moc krásně. Naschledanou. Tak jo, pauzička přezuvačka, jsme v Kladrubech. Byli jsme v novinovém stánku, koupili jsme si denní tisk. Musíme do Tam se dozvíme dál. Podolí a tam vyzvednout křestní list nějaký. Asi ne náš, Osobní viď? doklady. V obci Brambory se z důvodu rychlejšího splnění obou úkolů a matení nepřítele rozdělte. A do prdele. Ještě předtím si ale domluvte náležitosti pro opětovné shledání. V obci sem těž zajděte do zpovědnice evangelického kostela, ve které na vás bude čekat farář František Dobijáš. Po vyslovení fráze sem skoč do pole vám bude křestní list skrze okénko podsunut. I hned poté kostel opuste. V obci Bílé Podolí v tichosti vstupte do kostela svatého Václava, vlevo ve vstupní galerii bude umístěna schránka, ze které vyzvednete osobní dokument. Následně kostel opuste. S osobami uvnitř kostela se nepokoušejte navazovat kontakt. Pokud nebudete schopni oplnit oba úkoly, pokuste se alespoň vyzvednutí křestního listu. Po splnění úkolů se přesuňte na prostoru letiště Podhořany, zde proběhne pokus o váš odsun z protektorátu. Ten bude možný pouze v čase od 14:00 do 23:00 dnešního dne. Po přiblížení k letišti vyhledejte jediný osvětlený otevřený hangár ze skupiny budov na jihovýchodní straně letiště podél komunikace do síť Březince. Uvnitř by se měl pohybovat váš pilot ve tmavém leteckém kabátu s bílým kožichem u krku a v pilotní přilbě. V případě, že bude pilot sám, navažte s ním kontakt a dále jednejte dle jeho pokynů. Pokud by se na místě vyskytovaly hlídky nepřátel, nebude odsun danou chvíli možný.
a bude nutné se přesunout na zříceninu hradu Lichnice nedaleko Střemošnice. Oh shit. Tam momentálně působí příslušníci organizace Rada 3, u níž musíte vyčkat na vhodnou příležitost pro odsun. Po rozpoznání s hlídkou u vstupu do hradu oslovte přítomného slovy Navrátil Svoboda. Mějte na paměti, že v případě zatčení nesmí být žádné vyzvednuté, žádné dokumenty ani tiskoviny nalezeny. Už jsme po kratší pauzíce a jdeme zpátky na cestě. Vycházíme po Vonejkové cestě z Kladrub. Vyzvedli jsme si ve stánku noviny, který nás navedl dál. Bohužel se budeme muset i rozdělit v jednom místě, takže tamhle háza bude jiným směrem. No a začíná už se stmívat. Sluníčko nám teď zapadlo. Jo, a západem sluníčka končí hezký počasí a začínají první komplikace. Je to tady, jsme na 20. kilometru, pokračuje se dál, zatím plný sil, plný odhodlání, uvidíme časem, jak to bude pokračovat. A jak jel? Tak jo, momentálně rychlá pauza v Sentěži. Dostali jsme tady křestní list v kostele od pana faráře, kde se Michal tak zarval, že tam my jsme rodili pana faráře. A tady bych se malinko pozastavil. Abych to upřesnil, tak ten křestní list jsme si přebírali ve zpovědnici. Byla to malinká místnostka, kam jsme se tam vešli ve 4 lidech a Michal tam prostě zarval krakena a ho tam prostě upustil. Chudák farář tady tam celý den stojí a každému tomu člověku, který se účastní toho pochodu, předává ten křestní list a pak přijde Michal, který to tam totálně urve a zasmrdí celou tu malinkou místnostku, kde musí ještě dalších pár hodin bejt. Jo. No, a podle tohohle budeme pokračovat dál. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo, ozvu se až na 30. zase. Zatím čus. Momentálně 30. kilometr. Ještě to docela jde, ale už nějaký známky u nás vypadají. Taky už jdeme bezmále nějakých 6 hodin, přes 6 hodin spíš. No, necelých 7. Takže už to docela na nás přichází. A dá se to, pokračujeme dál a ozvu se za chvíli. Zatím čus. Jo, 40 kg za náma. Zóna je pauza. A už to je horší a horší. Na letišti tak nás naháněli vojáci. Tak jsme se rozutekli pryč, jenže s tím kolenem, jak mám v háji, tak já bych neměl běhat. Samozřejmě jsem běžel taky, nenechám se přece chytit a koleno je v píči. No tak teď jsem teď přehodil ortézy, vzal jsem si to lepší, mám to namazaný a je to horší a horší. No. S tím kolenem to je těžší, tak dvojnásobně, ale nezdáváme se, jdeme dál a pokračujeme. Ozvu se vám potom na Lichnici, kde se asi uděláme bursta. Tak jo, teď byla taková další pauza, asi 25 minut. Dali jsme si buřtík a horký čaj. Čaj se hodí, protože některým už po cestě došlo pití. No a zbývá nám nějakých ještě 20, takže celý pád máme za sebou a budeme pokračovat dál. Bohužel tady není nic vidět, ale nevadí. Jdeme to. 60. kilásek za náma, už to je hrozný, už prostě ty kolena nedávám. Jsem vyřízený, unavený a už tam počítám každou minutu a každý metr k cíli. Takže jo, ozvu se až v cíli na 70. hotovém kilometru, jak budu baštit guláš a budu spokojený. Datěl. Tady asi nastává ta otázka, kde je slibovaný 70. kilometr? Kde je ten guláš? Kde je váš spokojený výraz na tváři? Hele, dopadlo to tak, že vůbec nikde. Šli jsme to 4. rok, takže jsme si mysleli, že to bude už na pohodu a víme, co nás všechno čeká. Jo, ale to jsme ještě nečekali, že se na konci ztratíme a zajdeme se o pár kilometrů úplně opačným směrem. Tam moje kolínko už to nevydrželo, už to bylo docela dost háji. Kámoš tady předtím byl absolutně celou dobu nemocnej a do toho ještě si přidával byt, tak na něj padla celková ta únava. A zjistili jsme, že bychom se museli zajít ještě nějakých dalších 15 kiláků, takže jsme měli prostě nějaký ty kiláky navrch. A když jsme to došli prostě touto trasou, tak ty kiláky nesplníme a stejně se to oceně nedostali. Takže pro nás dojeli vojenský auta, nabrali nás, hodili nás do toho cíle, ten guláš jsme si dali, ale přece nebudu natáčet, jak víme ten guláš, když jsme si ho popravdě ani nezasloužili. Nesplnili jsme naší misi, nedošli jsme to tak, jak jsme měli, ale i tak, hele, za nás to bylo stejně prostě užitý, byli jsme prostě parta kamarádů, která si tu akci užívá každý rok, i letos jsme si ji užili krásně, jen to prostě nevyšlo úplně vítězně. Takže za rok se uvidíme znova a doufám, že tentokrát už úspěšně, i z cíle, s diplomem, s mincí a s guláškem se spokojeností na tváři. Děkuju všem, kteří zkoukli tohle video až do konce. Udělal mi to hroznou radost, že necháte like, komentář a odběr, ať se tohle video dostane mezi ostatní lidi. Dalo mi to nějakou práci, samozřejmě i ten pochod mi dal nějakou prostě práci to ujít vlastně, i když jsme to nešli úplně do cíle. Takže když to bude nějaký pozitivní ohlas, já budu jedině šťastný a uvidíme se v dalších videích. Čus, mějte se krásně lidi, zdar.